Dneska dopoledne je 6 minut po 9. hodině. Se mnou ve studiu adiktolog a ředitel organizace Magdalena obecně prospěšné společnosti, která se specializuje na léčbu závislosti Ondřej Sklenář. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Já ještě jednou se vrátím k citaci z toho vašeho, z těch vašich sociálních sítí, kde jste psal muži, ženy, děti, starci, dělníci, doktoři, učitelé, úředníci, právnici, prodavačky, chudáci, boháči, vzdělaní i nevzdělaní z Prahy i z vesnice chodí všichni. Na adiktologii. A vím, že když jsme si povídali během covidu, tak jsem měla takový pocit, že to není ještě tak zlé. Tak tehdy jsme se bavili o ženách. Je to tak. A teď už chodí všichni. Oni chodili předtím všichni, ale to, co pozorujeme, je za ty poslední tři roky opravdu enormní zájem a nárůst počtu uchazečů o léčbu u nás. Takže zatímco opravdu ty tři roky zpátky my jsme byli schopni, když někdo zavolal a, a měl zájem o léčbu, ho během týdne maximálně dvou přijmout, Dneska nejsme schopni, máme plnou kapacitu. Hmm. Star odstartoval suchý hmm. únor. A říkám si, má to smysl takhle jednou za Jestli, jestli to není kontraproduktivní tady ten svátek nepítí. No, že že hm, hm. Se trošku se omezím a o 1. března tomu už utrhám drápy. <laughs> Já věřím, že to smysl má. Já si hrozně cením kolegu, kteří Suchý únor pořádají. Myslím si, že ta jejich kampaň má veliký dopad. A až plno lidí Suchý únor třeba neskusí, tak na druhé straně je velká řada lidí, který do suchého nora jdou a, a vyzkouší si to, jaké to je měsíc nepít, měsíc abstinovat. A řada z nich uh, i abstinuje dál nebo sníží, sníží tu míru konzumace. A zároveň tím se otvírá vždycky to téma závislostí a alkoholu, co si myslím, že je důležité hmm. hovořit o tom, proč jsou vlastně ve společnosti závislosti, proč jich je tolik a, a co se za tím slovem všechno skrývá. Co když během února přijdu na to, hmm že mi to nejde, že prostě ten suchý únor nedám. Je to alarmující? No, je to alarmující. Pro mě třeba. Může být, já myslím, že je to součástí, nebo je to v pořádku, je to vlastně nějaký test, teda jak na tom jsem, a je to i běžná praxe, co vlastně děláme u nás v adiktologických ambulancích. Když přijde nový klient, zájemce o léčbu, tak často na začátku s ním v rámci terapie, v rámci léčby děláme takzvaný 30-denní test abstinence, což je něco podobného jako suchý únor, kdy měsíc vlastně si vede takovou evidenci každý den, zdali měl chuť na alkohol a či ne, jaké tomu předcházely situace, případně emoce, a tím vzniká nějaká evidence toho, co, co jsou to za situace a emoce, které třeba způsobují, že mám chuť na alkohol a také, jak to řeším, jestli tedy to dokáže řešit nějakou jinou alternativou, nebo to řeším právě alkoholem. A je to podstatný materiál pro to, o čem se bavit v terapii, ale také se podívat na ty takzvané spouštěče. To znamená situace, které... Mě donutí, že si vezmu sklenku. Přesně tak, přesně tak. Možná bych začala od konce. Hmm. Když někdo u vás absolvuje několika měsíční pobyt, a podaří se mu té závislosti zbavit. Tak čemu všemu nebo na co všechno ho musíte připravit, až se bude vracet domů? No, musíme ho připravit hlavně na návrat do té reality, zpátky do běžného života. My to děláme postupně už během té léčby, aby to nebyl takový šok, protože opravdu během té léčby je člověk do velké míry izolován. Hovořím teď o pobytové léčbě. To znamená, když od nás odchází klient, tak už má zařízené bydlení, práci a také doléčování. Takže ona ta léčba úplně nekončí, ale pak ještě často ambulantně pokračuje v takzvaném doléčovacím procesu, protože ten střed s realitou bývá často velmi tvrdý a ať to jsou mezilidské vztahy, práce a cokoliv dalšího v tom běžném životě přináší ty každodenní situace, stres, konflikty, kterými je potřeba čelit. A řada našich klientů jim v minulosti čelila právě tím, že užívali návykové látky a, a stres a další věci, unikali pomocí návykových látek, ale teď tady tu berličku nemají a musím čelit bez návykových látek, což je pro ně obtížné. Já jsem četla denník jednoho z vašich klientů, hmm. Jakub se jmenoval, a ten si tam položil zajímavou otázku. Co bude s tvojí SIM kartou? Zbavíš se starých kontaktů? A teď jsem si uvědomila, čemu všemu vlastně vaši klienti musí čelit. Je to často nový začátek, zcela a samozřejmě každý máme svoji historii a, a tu nejde úplně oddělit. Na druhou stranu v řadě případů našich klientů, je potřeba kus té historie odříznout. Mm -hmm. Tady bych tu sým kartu vyhodil. <laughs> <laughs> no a jak je to vlastně s těmi rodinami, protože vzpomínám si, mm. že když jsme spolu vedli debatu naposledy, mluvil jste o něčem, co se jmenuje Second Hand Drinking. Mm. Takže vlastně i ta rodina musí být připravena na návrat toho člověka. Tak, a rodina je velmi klíčová, a proto my s rodinami pracujeme už během toho léčebného procesu. Ono to vlastně bez té rodiny jde velmi těžko, téměř nejde pracovat na úzdravě, na abstinenci. A pokud bysme to nedělali, tak by to byl opravdu velký šok, protože ve chvíli, kdy z rodiny odchází člověk se závislostí a vrací se, do značné míry tedy už vylečený člověk, tak je to někdo jiný. A ty věci a témata jsou velmi propojena s rodinou, proto jsou součástí toho procesu. A my si klademe vlastně za podmínku spolupráci s rodinou. Mm -hmm. Obecně prospěšná společnost Magdalena pracuje s lidmi nejenom v dlouhodobé mm -hmm. léčbě, ale taky v ambulantní. Jak poznám, jestli člověk, na kterém mi záleží, je zralý na ambulantní léčbu anebo jestli by u vás měl strávit pár měsíců. Je to od 8 do 14 měsíců? Že? Ano, ano, je to tak. Jak to poznám, že někdo blízký, závislý? No, včet... no že, to, to, že to poznám, to asi vím, ale <laughs> jako jestli bude stačit ta ambulantní léčba, jestli hmm. to zvládne, hmm. zvládne, anebo jestli bude potřeba ho izolovat. Jo, no, to nemusím poznat já, myslím, že Doporučil bych určitě návštěvu adiktologické nebo AT ordinace, a stručně řečeno, je to vždycky léčba první volby, to znamená určitě nejprve zkusit tu ambulantní léčbu. Pokud nevýjde nebo pokud není vhodná, tak adiktolog, terapeutce se domlouvá s klientem na jiné formě vhodné léčby, ale často je na prvním místě nejprve vhodné zkusit tu ambulantní léčbu která vás nevytrhne z toho běžného prostředí a života na tolik jako ta pobytová hmm. léčba. Obecně prospěšná společnost Magdalena má přes 20 let zkušeností tady se závislými lidmi, tak jsem si říkala, říká se tedy u, u lidí, co jsou závislí na alkoholu i na jiných návykových látkách, že se to nikdy na poprvé nepodaří. V kolika procentech se to podaří? Velký rozdíl mezi ambulantní a pobytovou léčbou. V té pobytové léčbě máme, máme poměrně vysokou úspěšnost. Je to o tom, že léčba v naší terapeutické komunitě trvá v průměru jeden rok, je velmi intenzivní, je velmi dlouhá, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu jste, jste v komunitě a tam máme úspěšnost až 70 Oproti tomu v ambulantní léčbě je ta úspěšnost kolem 30-40%. Je to díky tomu, že přichází velké množství lidí v různém stádiu motivace. Ne každý se v té léčbě udrží. Je tam poměrně vysoký dropout, to znamená počet klientů, kteří opravdu skončí během toho léčebného procesu. Na druhou stranu ta ambulantní léčba je mnohem snadněji dostupná, je mnohem levnější a nabízí tu možnost vlastně téměř kdykoliv přijít a začít znovu. S adiktologem Ondřejem Sklenářem mluvím o závislostech, ale možná bychom měli mluvit o osamělosti, protože to je téma, které jste teď zmínil. To je téma, se kterým přicházejí lidé na adiktologii často? Osamělost je velký fenomén posledních let, respektive je to téma, které často vede k vzniku a rozvoji závislosti Lidé jsou hodně osamělí, toto celé akceleroval COVID a myslím, že to pokračuje čím dál tím míň jsme nějak součástí komunity a, víc jsme izolováni. A čím to je? Je to vlivem sociálních sítí? Může za to Hrozně hlobit. tomu pomáhají sociální sítě. Když si vezmete sociální sítě, řada lidí má na sociálních sítích jako 500 přátel pod každým příspěvkem 20-30 lajků. Ale když by měli pozvat někoho v sobotu na večeři, tak není koho pozvat. Takže sociální sítě tohle velmi prohlubují a vlastně ty Vztahy a propojenost, jenom pseudopropojenost, to není reálná propojenost, to nejsou jako reálné hluboké vztahy a vazby, které naopak životu velmi potřebujeme. Takže ta osamělost řady z nás se prohlubuje a pak jsme ale také sami na to čelit problémům, čelit strachu, který máme z války, z COVIDu, z těch událostí posledních let. A alkohol a jiné návykové látky jsou skvělý únik. Jsou sociální sítě návykovou látkou? Rozhodně. Rozhodně obrovskou. A já nevidím moc velký rozdíl mezi sociálními sítěmi, alkoholem či, či drogami, protože když se potom podívám na ty projevy u každého jednotlivce, tak jsou vlastně totožné. A co je důležité říct, sociální sítě, ale i další online hry, aplikace jsou vyvíjeny s tím, abychom na nich trávili ideálně veškerý možný čas a jenom pro tu. Přestavu, aby, aby jsme si to vůbec dokázali představit. Často za těma velkýma projektama, sociálníma sítěma stojí celá armáda IT odborníků, psychologů, marketérů a na druhé straně jeden člověk. Tak si představte, jaké vlastně čelíte přesile lidí, která, kteří jsou specialisti na ten online prostor, na ty digitální technologie, kteří je vytvářejí s tím, abyste na nich trávili veškerý čas. My jako dospělí to někdy zvládáme líp, někdy hůř, Děti ty se tomu brání velmi těžko. Hmm. Dalo by se říci, protože se bavíme o vaší obecně prospěšné hmm. společnosti, o léčení závislostí, kolik hmm. procent třeba je alkohol, kolik hmm. jsou návykové látky, drogy hmm. a tak dále, a kolik jsou elektronické hračky? Hmm. Našimi programy za rok, teď myslím ty léčebné, ambulantní a pobytovou léčbu, projde zhruba tisíc lidí. Z toho. Zhruba 50% diagnostikujeme závislost na alkoholu a tu druhou polovinu rozdělíme mezi nelegální drogy, závislost na lécích, závislost na gamblingu a, a na sítích. Tam už jako je to v nějakých porcích 10-15%. A když jsou to různé závislosti, léčí se stejně? Lečí se stejně velmi podobně. Takže ta komunita sedí spolu a je to o tom, že ta skupina, která no. je tam několik měsíců, spolu sdílí, ať už se jedná o závislost no. na alkoholu, na drogách, na gamblingu a tak dále. Prostě sdílí tohle spolu. Je to tak. A je hrozně důležitý, na co teď narážíte, to si myslím, že je ta podstata všeho, o které se málo hovoří, protože my často hovoříme o závislostech a teď jako odborníci rádi říkáme ty diagnostická kritéria, mezinárodní klasifikaci nemocí, ale my se musíme podívat se za tou závislostí a za ní je člověk. A víc než o závislostech, o těch diagnózách, bychom měli hovořit právě o lidech a možná se neptat, jaké návykové látky užívají a jak často, ale možná proč je užívají, co jim přinášejí, co, co, tím vlastně řeší a zjistíme, že to je bolest, že to je osamělost, že to je trauma a ta otázka potom nezní, jaká je závislost, jestli na internetu nebo na heroinu, ale kde se vzala ta bolest, kde se vzal ten strach a to my léčíme, o tom potom hovoříme. Hmm. Trpíte hodně se svými klienty? Ty příběhy jsou silné. Já už v adiktologii pracuji 15 let a pořád slyším příběhy, které mě znovu a znovu překvapují. Někdy je to tolik bolesti a tolik zážitků, že až neuvěřitelné, že to může jeden člověk všechno během jednoho života zažít. A říkám si, že to ani není možné. to, to by nikdo nenapsal, to by nikdo nevymyslel. A u řady klientů to prostě napsali, jejich život, jejich rodina. A, a jsou to často velmi těžké příběhy, těžká traumata. Takže opravdu ta otázka není, jaká závislost, ale kde se, kde se vzali a, a proč ty bolesti, ty traumata a podobně. Je tady spousta otázek. Ale napíšem, a není jediná, hmm. že bere večerní půl láhev vína jako tečku za celým dnem, hmm. kdy ví, že už nikam nepojede, nemusí nic řešit. Spíše je to rituál, spousta lidí to tak má i s kávou. Koledují si jo. o závislost, se ptá. No, může a nemusí. Ono, co je důležité zmínit, že samozřejmě ne každý, kdo užívá návykové látky, včetně alkoholu, se stane závislým. Proto je potřeba si klást otázku, co je k tomu potřeba ještě, abych se stal závislým a je to to, co jsme zmiňovali předtím, nějaká náchylnost k závislosti Nějaké věci z minulosti. Takže může, a nemusí to být problém. Samozřejmě v případě Aleny bych sledoval, jestli se to množství mění, jestli náhodou nenavyšují dávky, protože součástí jedna z kritérií závislosti je nárůst tolerance. To znamená, musím ty dávky postupně navyšovat, abych do, dosáhl stejného účinku jako na začátku, konkrétně na začátku, abych se cítil uvolněně a dobře zrelaxovaný. Mi stačí jedna sklenička ale postupem času už to nestačí pro tento příjemný pocit a potřebuji dvě nebo tři. Takže bych sledoval, jestli se to nemění, jestli to dané množství opravdu stále stejné. A co je důležité, určitě bych tam zařadil aspoň dva, tři dny v týdnu, kdy bych nepil vůbec. Je důležité, abychom nepili denně, protože tělo a i mysl potřebuje, aby tam byly dny bez alkoholu. Mm -hmm. Monika píše, pořád mluvíte o lidech, kteří jsou závislí mm. kvůli traumatu, strachu, úzkosti, mm. samotě, osamělosti, ale nezmiňujete ty, kteří píjí jen tak, jsou veselí a alkohol jim přináší ještě větší veselost. V mém případě nevidím v pozadí žádnou negativitu, ale spíše radost z daného stavu. Tak možná jsem trochu odpověděl i teď, když jsem říkal, že opravdu ne každý, kdo pije, se stane závislým. Zároveň já tu nechci působit jako nějaký drak, který zakazuje alkohol a návykové látky. To, to vůbec ne. Sám je v nějaké míře užívám, ale tím, že pracuji jako adiktolog a setkávám se s těmi případy, kde to nedopadlo dobře, tak asi přirozeně hovořím o tom, co alkohol a drogy můžou způsobit. Mm -hmm. Ale to, co je tam podstatné, je, že to nejsou sami návykové látky. A to je to, proč taky byl neúspěšný boj proti drogám. Protože drogy jako takové, ty nic nedělají. Jsme to my lidé, kdo je zneužívají a kdo případně propadnou v závislosti. A proto je potřeba mluvit o, o lidech a o tom, kdy a v jakých případech se můžeme stát závislí. Téma, která se opakuje mnohokrát za všechny otázka od Evy. Jak pracovat s člověkem, který si myslí nebo je přesvědčen, že problém s alkoholem nemá? Tak, Tady podotýká, v této době není schopen chodit do práce, starat se o rodinu vůbec nefunguje. Tak to je samozřejmě velmi těžké. Předpokládám, že už nějaké pokusy jste tam měli. Ono je to součástí potom té diagnózy, že vlastně ztrácím ten náhled, ztrácím tu kontrolu. Takže součástí toho, že jsem závislý, je to, že vlastně buď závislost popírám, nebo bagatelizuji, tvrdím, že to mám pod kontrolou a tak dál. Takže ono vlastně už je to nějakou výpovědí, to, co, to, co tam je v tom dotazu, která, která říká, že ten člověk je možná závislý. A rodina tolik nástrojů nemá. Má nástroj tlačit k léčbě, nabízet léčbu, doprovodit do léčebny a říct si o pomoc. Myslím, že je důležitý udělat ten první krok a ten pokus jít do léčby a zprostředkovat léčbu. Mm -hmm. No, rodina někdy působí hmm. docela kontraproduktivně, že platí ty dluhy a hmm. snaží se zametat. Problémy pod koberec, takže v tomto případě je lepší toho člověka rovnou konfrontovat a nabízet mu tu léčbu. Nabízet léčbu určitě a vlastně to, co jste zmínila, že často řešíme problémy za závislého tátu nebo mamku a, a platíme dluhy, jako ono se není čemu divit. Je to náš blízký člověk a, a máme ho rádi. A proto to taky děláme. Děláme to, protože mu chceme pomoct. Ale správně jste řekla, že to úplně nepomáhá, protože má to ten opačný efekt, že závislý jedinec vlastně dál v klidu pije a ty problémy vyřeší ta rodina. Takže v tomto ohledu je, ač to zní tvrdě a, a, a není to úplně přívětivé, důležité ty, ty problémy neřešit a opravdu tlačit na tu léčbu a vyžadovat tu léčbu, protože Ono to jinak nejde. Hmm. Další otázka od Šárky. Existuje něco, co potlačuje chuť na alkohol? Kdo je závislý na nikotinu, tak může použít náplasti, žvíkačky, elektronické cigarety a tak dále, ale co s chutí na alkohol? Nic neexistuje. Ne. <laughs> bylo, by, bylo by to úžasné a, a hodně lidem by to pomohlo, ale nic ne, neexistuje. V rámci suchého února třeba doporučujeme lidem, kteří, kteří drží suchý únor, aby si hlídali pitný režim a měli dostatek tekutin, protože samozřejmě i taková to banální věc, kdy nedodržu denní režim a mám žízeň, potom mnohem víc způsobuje u řady lidí, jako pokud byli zvyklí pít alkohol, tak ty takzvané ty, ty, chutě, takže to je taková jako banální věc, ale dodržovat pět režim dostatečný přísun tekutin během suchého února. Robert absolvoval pobytovou léčbu hmm. závislosti v roce 2017. Předtím pil skoro dvě láhve denně tvrdého. Hmm. Od té doby se nenapil a píše: Napadá mě myšlenka, letos na Silvestra jsem si připil šampaňským asi jeden doušek, nenastala žádná další chuť ani abstinenční příznaky druhý den. Je možné, že závislý ve skutečnosti nejsem? To já nevím. To možná by se mohl zeptat sám sebe. A otázka je, jestli čemu ten alkohol? Zdali ho chce zpátky do života? Zdali ho k něčemu potřebuje? A, a co, co, co o toho čekává? Hmm. Měl bych řadu otázek, jakou roli tam teď ten alkohol hraje a zda, zda teda opravdu se chce vrátit k užívání alkoholu. Řada našich posluchačů zmiňuje vůli. Hmm protože pro někoho není těžké typnout poslední cigaretu a už nikdy nekouřit. Tady za všechny, myslím si, že je všechno na vůli člověka, pil jsem, kouřil, jednou ráno jsem si řekl, že už nechce a od té doby jsem abstinent nekuřák. Je vůle něco, s čím operujete v rámci léčby závislostí? Rozhodně není. Slovo vůle vlastně nepoužívám, nemám, nemám ve svém slovníku a už vůbec ne během terapie. Nevím, co bych poradil, nebo jak bych postupoval v případě klientů, kteří nemají vůli, kde se zařizuje, jak se, jak se zajistí se žene. Mnohem častěji mluvíme o motivaci, protože pokud chceme změnit návykové chování, závislost, je tam často tím bodem zlomu a tím důležitým momentem motivace. Pro někoho je obrovská motivace rodina, udržet si manželství, pro někoho je obrovská motivace práce, nebo je motivace neskončit ve vězení, zařídit a dluhy splatit. A s motivací se dá pracovat. Každý z nás motive něco jiného, ale u většiny klientů najdeme tu motivaci a ten hnací motor, proč má smysl abstinovat, proč má smysl žít bez závislosti na návykových látkách. Takže s tou vůlí nevím, jak bych pracoval, jak se zařizuje. Motivace je, je mnohem prospěšnější. Mluvíme o závislostech a nemluvili jsme o dětech. Hmm. A to je možná škoda, vy jste teď během Richarda Millara vytáhla jméno Gabora Matého, kterého hmm. já velmi ráda sleduji na YouTube, zejména jeho přednášky. Jak to je s dětmi v rámci léčení? Hmm. Závislosti. Gabor Maté má úžasné knihy, můžu doporučit a možná by to bylo odpovědí jenom ještě do toho předchozího vstupu na řadu dotazů, protože napsal úžasnou knihu v říši hladových duchů, kde popisuje, co to je závislost, jak vzniká, jak se léčí velmi jako neobvyklým a velmi lidským způsobem, takže to jenom ještě cítím nějaký deficit, že jsme nestěli na všechno A obohatil těm... vás jako člověka s bohatou praxí a diktologickou? Mě obohatil v tom, že víc sledu jazyk, který používám. A myslím, že to je velmi důležité, jak směrem k veřejnosti, tak směrem k klientům vlastně Vnímat, jaký jazyk, jaký slova během léčby, během terapie používám, protože jazyk taky může být mocná zbraň a velmi záleží na tom, jak mluvíme a, a z jakého pohledu. A takže, jste, to... c, takže jste citlivější v rámci volených termínů Myslím, a ano. slov, která používám. Myslím, že ano, že k tomu mi pomohlo. Mimo jiné. Tak zpátky no. k dětem. Jsme zpátky u dětí. V Magdaleně pracujeme s dětmi velmi intenzivně. V našich programech, primárně preventivních programech, projde přes 3000 dětí za rok. A sledujeme velký rozvoj digitálních závislostí, které už jsme zmínili, stejně tak sebepoškozování a dalších jiných fenoménů. A co taky velmi sledujeme a o čem píše velmi hezky Gamor Mate. A co vnímá většina rodičů v dnešní době, ta orientace na vrstevníky. To znamená, zatímco dřív ta výchova, přenos hodnot a, a kultury a, a mravu a všeho, co co známe, probíhal na té vertikální úrovni přes rodiče, prarodiče, učitele, pra, prarodiče, trenéry a tak, tak dále. Tak dnes probíhá na té horizontální úrovni pouze přes vrstevníky, což je ale velmi chudé, velmi omezené. Ale v důsledku potom to má velký vliv na to, o čem zde hovoříme, protože e, mladí a, a dospívající přejímají potom svoje hodnoty a, a, a svůj jako kulturu a, a styl od svých vrstevníků, což produkuje potom velké množství jako, velmi jako nezralých a, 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 a často vlastně zoufalých a, a slabých mladých lidí, kteří ale hledají zase ten únik... E, Závislosti, v alkoholu, v drogách, v sociálních sítích a máme tu potom jako velké množství nových klientů v Magdaleně, což, což je smutné. Nealkopivo. Další dotaz v rámci suchého února, jak se tváříte na nealkopivo? Píše Martin, že přešel kompletně hmm. pouze na tento druh nápoje, jestli by byl zařazen do skupiny abstinentů po 30 letech pití normálního hmm. piva. Nealkopivo pivo samozřejmě je, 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 vždycky lepší volbou. Já musím říct, že u našich klientů, kteří jsou a nebo byli závislí na alkoholu, nedoporučujeme nealkopivo a pití nealkopiva z toho důvodu, že to může být spouštěč k tomu, aby se vrátili k lahvi alkoholu k pivu, protože tam jde o tu výraznou hořkou chuť, která, která, velmi jako útočí na ty chuťové buňky, pohárky a připomíná člověku. Takže ač je to nealko pivo, tak chutná velmi podobně a, a není, to, není, to, dobré. A teď ale hovořím opravdu o té skupině jako lidí se závislostí na alkoholu v minulosti. Jinak samozřejmě je alkopivo důležitou a, a dobrou alternativou. Teď jsem se skoro chtěla zeptat na takzvané dětské šampaňské, ale to asi nemusíme rozebírat. No, dětské šampaňské ne, ale možná bych se vrátil ještě k tomu nálkopivu, protože velmi často pozorují, jak rodiče nalývají nálkopivo svým dětem a různý ty ochucené nálkopiva, ale neuvědomují si, že právě ta hořká chuť už je tedy přivyká na, na chuť piva a učí je tím vlastně pít pivo, ač v daný moment alko. A současně podle výsledků D-testu všechny piva alkohol obsahují. Takže není úplně pravdou, co se také uvádí, že tam není alkohol. On tam v nějaké míře sice malé je, ale pokud dítě za večer u televize vypije 3 až 5 nálkopiv, tak v tom dostane nějakou dávku alkoholu. Hmm. Vladimír, který je preventista, se vás ptá na dopad antidrogových kampaní a píše, a co v současnosti nejvíce je používaná forma školní prevence založená na odstrašování používání uživatelů k vyprávění příběhu a obecně k neefektivní primární prevenci. Hmm. Funguje to nebo to nefunguje, když budu ve škole? Odstrašování nepoužíváme. A tento model už je snad do značné míry překonaný, samozřejmě se sporadicky objevuje, ale současné modely primárně preventivních programů jsou postavený na skupinové práci s dětmi, na interaktivních aktivitách na dlouhodobosti, to znamená ne, že právě, jak tomu bylo před 10, 20 lety, že přišel vylečený uživatel drog, řekl svůj příběh a odešel. Dnes s dětmi od 6. do 9. třídy 4 roky. V průřezově se věnujeme tématům nejenom drog, ale sebe, poškozování, nebezpečí internetu, vrstevnické vztahy. A ty děti velmi zapojen do těch aktivit. Oni to vlastně tvoří ten obsah, ať už slovem, malbou, a, a my jsme tam jenom nějakými si průvodci, takže není to předávání informací, ale i často o nějakých jako postojích a, a, a velkém jako zamyšlení se nad těmi tématy. Hmm. Já jsem ráda, že tady sedím s laskavým a chápajícím mužem, ale já jsem studovala i technikálie, hmm. vaší profese a zjistila jsem, hmm. že Ministerstvo práce a sociálních věcí s dotačními programy hmm. na vlastně podporu vaší práce nějakým způsobem otálí, <laughs> tak jsem se chtěla zeptat, z čeho vy vlastně teď platíte k své zaměstnance? Je to tak, Ministerstvo práce a sociálních věcí letos trošku zaspalo a zapomnělo, jak si vyhlásit dotace, z kterých platí služby, léčby závislostí na té celorepublikové úrovni. My jako Magdalena... Samozřejmě ale provozujeme naše služby od prvního, první a dál. Já jsem si zrovna chtěla říct, že... jsem si nemůže... půjčit do banky, musel jsem si v bance půjčit několik milionů, abych měl nám na pro naše zaměstnance, takže dotace přijdou možná v březnu, možná v květnu, banka nám půjčila, aby jsme mohli poskytovat naše služby. Jasně. Teď, teď si říkám, co, Rok jste, 2023. Co, co jste zastavil? Vlastní dům? Vlastní dům ne, to by mě asi žena hnala z domu. <laughs> zastavil jsem naší budovu terapeutické komunity v Nížku Podbrdy, kde poskytujem péči a léčbu 23 klientům v tento moment. Děkuji vám za to, co děláte. A diktolog Ondřej Sklenář je dneska hostem radiožurnálu. Ať se vám a všem vašim klientům daří. Moc děkuji i vám. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.